Senekova útěcha matce Helvii. Začnu s tím, co touží slyšet tvá láska ke mně, že totiž sám netrpím nic zlého. Aby tě nemátlo nespolehlivé mínění cizích, sám ti oznamuji, že nejsem ve svém vyhnanství nešťastný. Příroda to zařídila tak, že k blaženému životu není třeba velikých příprav. Blaženost si může opatřit každý. Moudrého člověka štěstí ani příliš nepovznáší, ani neštěstí nesrazí. Vždyť se stále přičiňoval, aby u sebe hledal veškerou radost. Říkal snad o sobě, že je nemoudrý? Nikoli. Kdybych to mohl prohlásit, chlubil bych se. Moje moudrost mi pouze nařídila být neustále na stráži a předvídat všechny pokusy a všechny útoky osudu mnohem dříve, než k ním dojde. Těžký je osud jen tomu, koho přepadá nenadále. Ti však, kteří jej stále čekají, nesou jej snadno. Nepřátelský útok také poráží ty, které zastihl nepřipravené. Ti však, kteří se již před válkou připravili na budoucí pohromu, snadno v klidu a pořádku vydrží první náraz, příčinu největšího zmatku. Já jsem nevěřil štěstí nikdy, ani dokonce tehdy, když se zdálo, že zachovává mír. Všechno, co mi poskytovalo v hojné míře, peníze, pocty, přízeň, všechno jsem ukládal tam, odkud by si je zase osud mohl vzít. Mezi mnou a jeho dary byla veliká mezera. Proto si je odnesl, ale nevyrval mi je. Neštěstí zkruší jen toho, kdo se dal ošálit štěstím. Ti, kteří milovali jeho dary jako svůj trvalý majetek, leží poraženi a truchlí kdykoli nepravé a nestálé radosti opouštějí jejich pošetilé srdce, kterému je pravá rozkoš neznámá. Ti druzí však nezoufají, když zavane jiný vítr. Proti změnám z obou stran zachovávají nepřemoženou mysl s pevností již osvědčenou, neboť právě ve štěstí zkusili, co je dost silné proti neštěstí. Proto jsem já nikdy nevěřil, že by ony statky, po kterých všichni touží, znamenaly to pravé a skutečné dobro. Již tehdy jsem shledával, že to jsou věci prázdné, jen zvenčí natřené nádherou a šálivou barvou. Že však uvnitř není nic podobného skvělému zevnějšku. Nyní pak ve svém vyhnanství neshledávám nic strašného a tvrdého, jak se obecně soudí. Jak nepatrná je naše ztráta. Ať se hneme kamkoliv, půjdou s námi dvě nejkrásnější věci. Příroda a vlastní zdatnost. Věř mi, že takto zařídil ten, kdo stvořil veškerý svět. Ať je to všemocný Bůh, ať netělesný rozum tvůrce ohromných děl, ať božský duch rozprostírající se po všem největším i nejmenším se stejným úsilím, ať osud a nezměnitelný řetěz souvislých příčin zasahujících do sebe. Co je pro člověka dobro největší, to leží mimo lidskou moc. To nemůže být ani dáno, ani odňato. Tento svět, nad který příroda nezrodila nic krásnějšího ani velkolepějšího, a duch o světě uvažující a světu se podivující, naše nejznamenitější a nejvnitřnější část, ten svět, náš duch, náleží nám. Jsou trvalé a zůstanou s námi tak dlouho, dokud sami budeme živi. Píšeš mi
Osud tě vyhostil do krajiny, kde nejskvělejším příbytkem je chatrč. Ale ta chatrč hned bude nade všechny chrámy krásnější, když v ní bude pobývat nezištnost, znalost věcí lidských i božských. Žádné místo není omezené, když v sobě hostí zástup těchto ctností. Žádné vyhnanství není obtížné, můžeš-li se do něho ubírat s tímto průvodem. Avšak ty, matko, budeš se stále ke mně v duchu vracet a nikdo z tvých dětí ti nebude tanout na mysli tak často jako já. Slyš, jak si mne máš představovat? Veselého a čilého, téměř na vrcholu štěstí. A já jsem docela šťasten, poněvadž má mysl není zaměstnána všedními věcmi a má volno pro opravdovou práci. Brzy se baví lehčím studiem, brzy uvažuje o sobě i o podstatě všeho míra, protože touží poznat pravdu. Zkoumám zemi a její polohu, stav moře, které jí oblévá, střídání jeho odlivu a přílivu. Zrakem pronikám prostory mezi zemí a nebem, kde bouří hromy, šlehající blesky, vanou větry a honí se mraky plné sněhu a krup. Když pak mysl prošla nižšími vrstvami, proniká k nejvyšším a těší se z nejkrásnější podívané na sídla bohů. Pamětlivá jsou své vděčnosti, přechází na všechno, co bylo a bude od věků. Buď zdráva. Senekova útěcha Marcii. Drahá Marcie, všechno, co kolem nás ve vnějším světle září, děti, pocty, majetek, slavné jméno a ostatní statky závislé na nejisté a vratké náhodě, to všechno je cizí, jen vypůjčené. Nic z toho se nedává darem. Jeviště se zdobí sneseným nábytkem, který se zase musí vrátit majitelům. Něco z toho se odnese hned první den, něco druhého dne, jen málo zůstane až do konce. Nesmíme si tedy o sobě myslit, že stojíme ve svém. Vypůjčili jsme si to, a musíme to vrátit. Jakmile budeme vyzváni, musíme bez nářku vrátit vše, co nám bylo na neurčitou dobu propůjčeno. Potěšte se s dětmi, dovolte, aby i děti splna užili vás a bez odkladu vypijte všechnu rozkoš do dna. Nic se neslibuje v dnešní noci, ba dal jsem příliš dlouhou lhůtu. Nic ani v této hodině. Třeba si pospíšit, útočí se na nás zezadu. Co nevidět, bude tato družina rozehnána. Přicházíme do království osudu, tvrdého a nepřemožitelného. Z jeho vůle budeme trpět, co zasluhujeme i nezasluhujeme. Našich těl bude užívat surově, potupně, krutě. Někoho bude pálit ohněm, buď za trest, nebo přiléčení. Někoho uvrhne do pout, bude to možná nepřítel, jindy nevinný člověk. Někoho požene po rozbouřených mořích, někoho bude trápit různými nemocemi a dlouho zmítat mezi životem a smrtí. Dolehnou na tebe, Marcie, nové nesnáze, ač ses ještě nesmířila se starými. Síla lidské vůle se tedy musí rozdělit na mnoho bolestí. Zemřel ti syn, to jest došel k cíli, ke kterému pospíchají ti, o kterých si myslíš, že jsou šťastnější než tvé potomstvo. Ubírá se tam i celý ten zástup lidí, kteří na náměstí vedou spory, dívají se na hry v divadle, modlí se v chrámech, jenže ten zástup se tam ubírá krokem nestejným. Vše
všechno, co máš ráda, čeho si vážíš a čím pohrdáš, srovná jeden popel. Trápí tě Marcie po synově ztrátě, že se s ní jak s chlapcem nepotěšila, či že by se zbyla víc potěšila, kdyby byl déle žil? I kdyby ti tvá péče o syna nebyla přinesla nic, kdyby tvá bedlivost byla neuhlídala nic a tvá moudrost nebyla poradila nic, je zisk již v tom, že jsi měla syna a že jsi ho milovala. Přece se ti stalo lépe, než kdyby syna vůbec neměla. Hleď, máš-li si vybrat, zda je výhodnější být nakrátko šťastná, či vůbec nebýt šťastná, je lépe poznat dobro pomíjející, než žádné. Co tě tedy, Marcie, znepokojuje? Že tvůj syn zemřel, či že nežil dlouho? Jestliže tě rozesmutňuje jeho smrt, byla bys musela naříkat stále, poněvadž si věděla, že je smrtelný. Uvažuj, mrtví necítí již nic zlého. To, co v nás budí hrůzu z podsvětí, jsou jen báchorky. Mrtvým nehrozí temnota, žalář, ani řeky chrlící oheň, ani tůň zapomenutí, ani soud. Nebudou ani viníci, ani tyranové. Tyhle báje jsou jen básnické hříčky. Smrt zcela zbavuje všech strastí. Je to konec, za který naše útrapy již nesáhají. Smrt není dobro ani zlo. Neboť dobro nebo zlo může být jen to, co je něco. Co však samo o sobě není nic a všechno obrací vniveč, nevydává nás žádnému osudu. Kdo vůbec není, nemůže být ani nešťasten. Tvůj syn přešel hranice času, po který se slouží. Přijal ho veliký a věčný mír. Neznepokojuje ho ani strach z chudoby, ani starost o majetek. Nedráždí ho vášeň strhující k rozkoším, nesvírá ho závist jiných pro jeho štěstí. Nehledí s obavami vstříc žádné pohromě veřejné ani soukromé. Zastavil se konečně tam, odkud ho nic nevyhání, kde ho nic neděsí. Není tedy důvod, Marcie, proč bys bědovala nad synovým hrobem. Bez úhony odešel, na světě nic podstatného ze sebe nezanechal, odešel celý. Jen nakrátko pobyl s námi, jen co by se třásl všechen prach smrtelného života a teď žije se šťastnými dušemi. Je s těmi, kteří pohrdli už životem, tam, kde je i tvůj otec, Marcie. Chovej se tedy tak, jako bys byla stále na očích otci i synovi. Ne těch, které jsi znala, ale mnohem vznešenějších. Styď se plakat pro své drahé, kteří se změnili v lepší. Byli vpuštěni do nesmírných, volných prostor věčnosti. Nedělí je rozlité moře, ani vysoké hory, ani neschůdná údolí, nebo nespolehlivé mělčiny. Samá rovina kolem dokola. Snadno se pohybují, ničím nezatíženi. Prostupují se a mísí se hvězdami.